první tříbodová výhra v domácím prostředí. Jaké jsou po zápase pocity a co rozhodlo? Tak je to určitě super pocit, protože jsme věděli, že několik zápasů jsme takhle měli jako uhrát a už jsme se takhle nechali utýct prostě několik zápasů. A to jako tyhle ty zápasy jsou strašně důležitý a tady od toho bychom se měli odpíchnout a jít prostě dál a tak na ty zápasy, zvlášť ty domácí, namazovat. Kyle Costa rozhodl v podstatě minutu před koncem základní hrací doby. Měli jste v hlavách už třeba trošku to, že by zase mohlo přijít prodloužení? Ne, to určitě ne. To je už jako je minuta a prostě jsme si říkali, hele, tady už jako jde hokej stranou nějaký šikovnosti nebo nějaký hranici s pukem a prostě jsme to chtěli jenom ubojovat a byla minuta do konce a jsme rádi, že jsme to tam takhle dodělali. V čem vám prostě dělal dneska největší problémy? No, oni dobře napadali, dobře bruslili a využívali toho, že my jsme právě se snažili taky hodně napadat a jenom to přehrávali dlouhou nahrávkou a bylo tam hodně za mě docela přečíslení, ale Michny taky zachytal, Marty byl super a prostě jsme rádi za ty tři body. Stadion, to vypadá, že dlouhodobě staví na úspěšných oslabeních. Proti Prostějovu obecně těch vyloučení bylo hrozně málo. Dáváte si na disciplínu pozor a myslíš si, že si na to dávají pozor i soupeři proti vašim přesilovkám? Jo, určitě je to rozhodující faktor a kolikrát jako ty přesilovky, my jsme dali gola z přesilovky, prostě je to strašně důležitý, bez toho gola bychom nevyhráli a jako snažíme se prostě být co nejvíc disciplinovaný a na druhou jsme i rádi, že ty goly nedostáváme, když jdeme do oslabení. Teďka vás čeká náročný program, hrajete vlastně v sobotu na Lapači, poté vás čeká zápas v pondělí a zase ve středu, tak jak se připravit na takový zápasový kolotoč? No tak se s čistou hlavou, teď hráli jsme právě doma, byli dobře pozitivně naladění, zítra si trošku víc jako odpočinout, jo, možná se trošku zapotit a pak právě, jak jste říkala, tak bude sobota, pondělí, středa, sobota zase a bude to rychle, takže jako regenerace bude důležitá, ale jako myslím si, že jsme dobře připravení, dobře natrénovaní a myslím si, že hodně uspějeme. V sobotu vás čeká Vsetín, což je velmi náročný soupeř. Budete na něj trénovat nějak speciálně, nějaká taktika? Tak určitě si uděláme video, uděláme si rozbor toho mužstva, podíváme se, jak napadá, jak brání, všechny ty rozhodující faktory, které jsou důležitý v zápase vědět, aby jsme právě přečetli toho soupeře a vytrvaně. Ty trávíš v Litoměřicích svoji první sezónu, tak co říkáš tady na zázemí, na kabinu, na fanoušky? Jo, musím říct, že zázemí neskutečný, že tohle jsem fakt nečekal a jako jenom mě to každý den víc a víc překvapuje. Fanoušci jsou super, jsme rádi, že prostě tady je furt kotel, že jsou slyšet, to taky hrozně pomůže, je to taky jeden z nějakých faktorů, který nás žene dopředu a díky kterému můžeme být ještě úspěšnější.